stavět, dnes začala stavba nového vodovodu, který zaplatí peníze z fondu Turov. A to jako kompenzaci za těžbu uhlí v polském příhraničí. Vodovod bude zásobovat osadu Horní Vítkov, kde jsou lidé závislí pouze na vlastních studních. Za 80 milionů korun město připojí na stovku domácností a k tomu také postaví dvě požární nádrže. Tak tady budeme vodu, veškerou vodu, některou používáme na pití, některou jakoby nepoužíváme, protože je znehodnocena. Pavel Pěch žije ve Vítkově celý svůj život. Stará studna po Němcích je pro něj a jeho rodinu jediným zdrojem pitné vody. Nový vodovod by to měl změnit. Předpokládám, že bude dobrá kvalita vody. Množství vody zatím nějak úplně neřešíme, protože vodu zatím máme. Pěchovi těží z toho, že mají na zahradě potok. Ostatní rodiny se musely s vodou naučit šetřit. Když začne sucho, tak pochopitelně lidi, kteří jdou proti proudu, na pravé straně takovou hru nemají. Město výstavbu 5,5 kilometru dlouhého vodovodu zaplatí z fondu Turov. Polsko do něj poslalo přes 880 milionů korun jako kompenzaci za dopady těžby na české obce v pohraničí. Kdyby tuto akci měla financovat Chrastová jako taková, tak by se na to nikdy neselé prostředky, na to by prostě Chrastová neměla. Vítkov je spolu s Uhelnou a Václavicemi k polskému Turovu nejblíže. Vliv těžby na životní prostředí je podle expertů právě v této oblasti největší. Česká geologická služba stanovila, že jsou to lokality, kde ta pitná voda a její úbytek má nějakou souvislost s pokračováním těžby na polské straně hranice. Příští měsíc by měly začít stavební práce na novém vodovodu ve Václavicích na Hrádecku. I ten bude financován z fondu Turov. Petr Vocidálek, Česká televize, Horní Vítkov. A u tématu ještě zůstáváme, podrobněji teď starosta Chrastavy Michal Canov. Ten si i přes problémy, které v příhraničí kvůli těžbě vznikají, stavbu vodovodu chválí. Já vím o těch sporech, které jsou. Jako já jsem si nedělal nikdy iluze o tom, že by se polská strana vzdala dolu Turów a těch plánů, které tam mají s tou těžbou, takže beru to za maximum možného. A pro Chrastavu výhodnou v tom, že teda tady ten vodovod vznikne. Byl vodovod vybudován před 30 lety v Dolní Vítkově a myslel jsem si, že nejen, že se nedožiju toho ve Horní Vítkově, ale že to prostě nikdy nebude. Vy stavba začíná dnes, nicméně ten projekt už máte připravený déle než rok. Proč jste tak dlouho čekali s tím začátkem? No my jsme nečekali dlouho, jako prostě se čekali, až budou domluveny všechny technické věci. To znamená především, že ta stavba bude dotována na základě té dohody mezi českou a polskou vládou přes prostředky, které má teďka na svém účtě Liberský kraj, a že teda to financování bude zajištěno. A pak se samozřejmě taky vybíral zhotovitel. Původní plán byl ale takový, že ten vodovod bude financován z operačního programu Životní prostředí. Vy jste žádali o tu dotaci, doposud se ale nerozhodlo. Je to tak. A teď je připravený tak, že kdyby se došlo k tomu, že by i Životní prostředí dotovalo vodovod částečně, tak o to by se samozřejmě ponížila ta dotace Libereckého kraje. A zůstali by pak i na jiné akce v rámci toho fondu Turów. Ale to už je vlastně na nás nezastaví, protože každopádně to financování máme zajištěno, a to včetně přípojek. Ten vodovod by měl vzniknout spolu s přípojkou pro 91 domácností. Co konkrétně se pro ty místní změní? No, to bude nakonec, myslím, více než to domácností. V současnosti mají studny. Ty studny ne vždycky fungují tak, jak fungovat mají studny. Ty vody tam není vždycky dost, ale hlavně by ta voda zmizela v budoucnu, jak se prohloubí ta vana v tom dole Turów. Zahájení té stavby se účastnil i polský velvyslanec. Ten řekl, že by byl rád, aby ten nepříjemný spor mezi Českou a Polskou republikou byl využit k lepší vzájemné spolupráci. Vidíte to stejně? Vidím to naprosto stejně, protože obecně já prostě spory mezi námi Čechy a Poláky rád nemám, protože Poláky mám velmi rád a jsem rád, když prostě mezi námi funguje spolupráce, takže jsem rád, že se nakonec došlo k dohodě i v této obtížné věci. A mimo to, že dneska přijel a jeho excelence pan polský velvyslanec, tak dokonce přijela i paní starostka z partnerského města Lubek Šlonsky, protože i oni prostě chtějí, aby ta spolupráce mezi námi prostě fungovala co nejlépe.